Posily nepotřebujeme. Naše jednička to už řeší. Skoro nás trefil. Protože se zase předvádíš. Jenom jsem se snažil všechny ochránit. Trochu mi věř, ségra. Věřit ti to jako vážně? Ticho! Mampar je hrozně škodní! Je těžký věřit někomu, kdo se tak předvádí. Oprava, je těžký věřit sestře, která všem vyzradí tvá tajemství. Letecký mod aktivován. Jaká je strategie ofenzivy? Oh, aktivuji útěkový mod. Máš fakt oči na stopkách, Fury. Crashe to kvůli tobě trefilo. Rozstylovala jsi mě. A to už od začátku naší mise. Víš ty co? Někdy bych radši byla jedináček. Jo? To já taky. Ty děláš pantomimu? A kočka? Ne, pes. A kreveta! Žába! Sandwich. Chceš si dát kung fu sandwich? Kung fu hot dog? Fuj, pusť mě. Počkej, to je plán. Zmrazíme hlas chaosovi jazyk Crashovým fraktálním... A jeho schopnosti jsou ty tam. Hezky, Crashy! Jo. No nic. Varování, můj štít mi významně vysává bubu energii. Je na druhé straně. Mist, pozor! Fury! Jsi v pohodě, brácha? Takže díky. Kdybychom se tak nehádali, byl by ten přízrak už dávno v kapse. Musíme to napravit. Společně? Slintanče. Pojď, Crashy, poslední rána. Zamotal se ti jazyk? Octocats!